Ahoj planetáci! Zdravím vás z týmu CO2 ligy ze základní školy Ivana Sekaniny. Já jsem Terka a budu pokládat otázky ohledně klimatické krize a emise. Vítám tady Natku a Klárku. Ahoj. Ahoj. První otázka je, kdo je zodpovědný za klimatickou krizi a emise? Tak za klimatickou krizi jsou zodpovědny všechny státy i kontinenty světa. A nejvíce z toho je Čína, USA a Evropská unie. Tady to můžete vidět na mapě. Druhá otázka je, které státy produkují nejvíce emisí na osobu? Takže nejvíce emisí na osobu produkuje Katar a po něm následují další asijské státy. A na 7. místě máme Austrálii a Kazachstán, USA a Kanada. Které státy jsou zodpovědné za nejvíce emisí historicky? Tak nejvíce emisí historicky je zodpovědná USA s 25% historických světových emisí, pak Evropská unie s 22% a Čína s 13%. A také je to těžké obhájit a není to zodpovědné k rozdílu počtu obyvatel. Všichni na naší planetě a Kláry, jak tomu můžou pomoct žáci na naší škole? Tak můžu začít třeba chodit více pěšky, zhasínat světla anebo vypínat vodu. Děkujeme za pozornost a budeme rádi za zpětnou vazbu. Ahoj!